Ano, takže já vzít tam dalšího let's play na hru Tube Tycoon a v minulém díle jsme překročili hranici 10 000 odběratelů a získali jsme 3118 dolarů. Dostali jsme se do 60. dne a máme 227 videí za sebou. OK, takže dneska chci natočit další let's play samozřejmě, takže jdeme natáčet, super. A kdyby byla opět posunutá myš, za což já nemůžu, Uh, nevím, proč se to natáčí takhle špatně s posunutou myší. Vůbec netuším, vůbec nevím, jak to spravit, ale tak se vám za to omlouvám. Máme nula bodů k, uh, k utratě kariérních. OK, takže tyjo, CS 105D, CS 105 kámo. kámo. Ono i jede heroin, heroin taky jede. Po, heroni, po heroinu je takový člověk naspídovaný, takže možná proto. Ale ok, dáme si teda daily vlog epizodu 40, už máme 40 daily vlogů. Uh, ok, pár dní jsem tam asi vynechal. Pár dní jsem tam asi vynechal, ale co s tím člověk nadělá, že jo? Nic prostě. Máme tu vole 20 tisíc, 30 tisíc línutí, 40, pojď. Oh shit, díky Cvaldo, díky Johnny Cvaldo. A kdybyste opravdu chtěli, tak vám další, tak vám jako další video, nebude Tube Tycoon, ale bude to video, jak si dát Tube Tycoon do češtiny, kdybyste chtěli, jo. OK, díky Mat Olechu. A za 295 odběratelů. Jednou se mi podařilo, že jsem tady nahrával, nebo respektive že mě podpořil i ten samotný vývojář té hry, což znamená ten Bionicle, nebo jak se jmenuje, Mr. Bionicle, tam má taky profil. A dáme si tedy basic vlog tentokrát v enormous Facebook. Dáme si enormous Facebook, enormní Facebook prostě. Jo, uh, lidi, enormní Facebook, ten chce každý teďkon. Ale jede, jede na hru pěkně docela ten enormní Facebook. Fakt, pěkný, pěkný, pěkný. Ale... Oh shit, 476 odběratelů, díky, jak on se jmenoval, ty vole, Eva EvarSTP, děkuju za 200 nebo 476 odběratelů. Děkuji moc. Uh, máme 14 000 odběratelů tím pádem. OK, beru. Uh, dáme si ještě movie, dáme si daily. Lack of energy. OK, já už jsem vyčerpaný. Sakra. Nic jsem to dneska moc nenatočil. Když jsem natočil jenom tyhle dvě videa. Ne, tyhle čtyři vlastně. OK, takže stereopoly taky jelo hodně rychle nahoru, takže OK. Tak vyspali jsme se, bezvadný, za chvilku budeme mít nový level. Dáme si cestu, dáme si daily vlog na zhodnocení minulýho, minulýho, dne. A zkusíme tagy, jestli nás někdo, question they never ask, OK, otázky, na který se nikdo neptá. Uh, máme nový e-mail, uh, what is it my pros, OK, nový tag, někdo nás zategoval. Což je taky libovka. Miluju úplně tagy, kámo, protože tagy jsou to nejlepší, co může člověk nahrávat, ne, samozřejmě, berte to ironicky, všechno tohle, co jsem řekl, berte ironicky celý můj kanál, to nedělejte, prosím vás, ale můžete, dáme si basic vlog, delicious pizza, De delicious pizza. OK, nahráváme Delicious spiců. už se to publikuje, bezvadný, už se to publikuje. A... Mm, tak jo. OK, oh, Delicious Pizza už je vypublikovaná, takže... Uh, mám už 51 dolarů, nám vydělala, pěkný, pěkný, pěkný. OK, dáme si, jo, my nemůžeme. OK, vyspíme se teda. Dáme si Record Game, dáme si CS Stop, dáme si Heroins a dáme si poslední díl Stereopoly. Že už je přece jenom hodně, že jo. E, stejně tak jako Let's Play umě, let's mě na EuroTrack Simulator u na kanále. OK, ale to nebudeme řešit teď. A máme tady závod s časem. 8000 má C stop. Oh, ty vole, díky na ruciaku, Díky za 514 odběratelů. Vždycky se hoděj, odběry se vždycky hodějí, i když důležitý pro youtubera. Důležitý pro youtubera je zhlídnutí, samozřejmě. Ale uh, ok, dáme si novou sérii. A dáme si třeba full life, že bychom dali full life. Hele, prachy na to máme, dáme full life, dáme full life, dáme rekord. Tady je OK. Ty, jaký, jaký to bude mít úspěšnost? Typu že žádnou, ale nevadí, vůbec mi to nevadí, že to nebude mít žádnou úspěšnost. Že člověk chybama se člověk učí a když se člověk nebude snažit, tak prostě člověk uh, nic nedokáže, že jo? To je logický. OK, uh, full life teoreticky Half-Life je i multiplayerová hra, ale OK. OK. Nebudu se jim do toho mísit nějakým způsobem, ale jdeme se vyspat a máme tady novou 17. level. OK, máme 17. level, takže se podíváme, co si můžeme koupit. Minecraft určitě si nebudu kupovat, ale koupíme si tady, tady by mělo být někde zelený plátno, tady je zelený plátno. OK, na to si počkáme chvilku, na to si chvilku počkáme, protože to potřebuje dva body, já mám jenom jeden, takže si dáme ještě record game, dáme si full life, dáme si heroin, dáme si c stop. Vůbec ještě nevím, jak to, jak to pojmenuju, tenhle díl, ale... Uh... OK, Ok, vůbec fakt nevím, jak to pojmenu, ale full life je úspěšnější než heroins, což je hodně zajímavý. Ale viděla nám to určitě oboje stejný... Ne, neviděla. Neviděla OK. To díky díky. Ty zmrdé vole. Robson NT vole. 767 odběratelů ty zmrdé. Ty jsi mi zhejtil video. A ztratil jsem kvůli tobě 767 odběratelů. OK, ale děkuji ti za zagrajníků TV, za 512 odběratelů. Stejně tam ten Robson T. Robson NT. Robson. Robson T. Robson. E, tak prostě nic nezmůže, protože moje army 16 000 odběratelů vím, Není to, není to jako PewDiePie, teda PewDiePie, není to jako Fatty Pillow, abych měl svoji army, ale nevadí, prostě už je to tak. Já tady musím furt uklidňovat svoje zvíře. A, OK, tu cestop už má přes 12, 13, 14 tisíc lidnutí, OK. Podívejme se na kariéru, vlastně nechci, takže si dáme tady, ukončit video a máme furt level 17. OK, ty za nájem už platíme, za nájem už platíme, ty 37 dolarů. A taxa nám stála 89 dolarů. OK, no nevadí, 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 nevadí. Vůbec, vůbec nevadí, vůbec, opravdu nevadí. Dáme si Full Life trojku, je o tom velký zájem, dáme si C-Stop, dáme si Heroin. Prostě všechno, prostě všechno, uh, co, co, jde, tak to jsem dělal jako let's play. A uh, ještě chci natočit dneska daily vlog, takže bude daily vlog. OK, a dostali jsme se do 65. dne. Díky ty, ty volte, díky za 457 odběratelů. OK, super, super, dáme si ještě teda ten daily vlog, je o něj velký, zájemkou zájem, koukám. Jej, to moje zvíře se fakt zbláznilo, lidi. OK, proto se tady ty slyšeli souboj na život a na smrt. Ještě mě ten čurák poskrábal. Tyho daily vlog už má přes 50 tisíc lidí, super. Super, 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 super. Oh, pět 1550 dolarů máme, lidi. OK. Takže jo, já už se vám pro tenhle let's play rozloučím. Pokud se na tenhle let's play líbilo, tak dejte palec na ne, tak si nějaký krásný A klikněte na červený dlačko, co nám se protože to je moje tvorba, můj Ne nezapomeňte se podívat na můj Facebook, a můj Instagram a já se na vás teda budu těšit u dalšího videa. Takže jo, uh, takže u dalšího videa, na viděnou.